Krásné odpoledne, vážení přátelé, vítám vás všechny. Pojďme na nějaký rychlý a stručný přehled zpráv. Rusko uhradilo závazky dolarových eurobondů v rublech a má to za vyřízené. Oni to tak nepovažují za vyřízené, takže to zase bude taková přetahovaná a hra na to, kdo bude vítěz vlastně v podstatě. Tady jenom vidíme, že Rusko je schopno splácet své závazky a samozřejmě neuvěřitelně bohatné na tom, co se děje na Ukrajině, to je prostě bez debat. S tím další věc, která je spojená, tak údajně Rusku docházejí zbraně, to si rozhodně nemyslím, a Ukrajina dostala nové zbraně ze Spojených států, takže se to začíná rýsovat, to, co jsme si mysleli, tak si myslím, že všichni vidí už v přímém přenosu, odskáčou to chudáci lidi, protože to tak vždycky v životě je. Já bych vám, přátelé, chtěl říct, že dneska teda celý den byl sice velmi náročný, skládali jsme portfolia několika lidem, ale byli jste úžasní. Jako opravdu jsem dlouho nepoznal takhle úžasní lidi jako dneska, takže vám za to moc děkuju, protože to bylo perfektní. Opravdu, takhle jsem si dlouho s nikým nesedl a když to potom všechno váže a vidím tu nádheru, kterou připravuji, tak mě to moc těší. Takže vám, přátelé, přeji, abyste měli krásný zbytek dne a když bude něco důležitého, tak se vám ozvu. Ať se vám daří.